Ahoj, tady Roman Vil. Dneska bych vám rád představil část svojí výstroje. Budu mluvit o betonech, kalhoty a vestu. Už od té doby, co jsem byl ve Švédsku, tak používám všechno od značky Bauer a jsem s tím velmi spokojený. Betony mám klasiku Vapor Hyperlight 2. Nemám tolik specifikací, jako má Šimon. Já mám většinou všechno klasický z krámu, co je. Samozřejmě mám tam úpravy lehký ve velikosti a samozřejmě svoje design mám taky svůj vlastní. Jediný asi, na čem si potrpím, tak je, že mám tady tenhle podkolení pásek, který mi drží vlastně celou tu nohu nebo to lejtko pevně k tomu betonu. Takže to je opravdu věc, kterou tam musí mít. Jinak je to opravdu klasický beton. A ještě vlastně jedna věc, mám ho trošku měkčí, což mi teď v poslední době vyhovuje. Dřív jsem byl vždycky zvyklý na prkna, na rovný prkna, ale teď už mám trošku měkčí. Potom tady mám kalhoty. Opět to jsou naprosto klasické kalhoty Bauer. Je to řada Pro, takže tam opravdu není nic specifického. Jediná věc, co tam mám, tak jsou kšandy od finské značky Kova, které jsou opravdu dobrý. Nejsou tam žádný takový ty cvočky, jak nám vždycky ustřelujou tady vepředu. A tyhle kšandy už mám nějaký 4 roky a furt jedny a ty samý mi držej. Tak a poslední věc, co vám představím, je vesta, taky klasika Hyperlight. Tam jediná specifikace je, že mám trošku vystužený tady ty křídla, jak tomu říkáme, protože mi přišlo, že standardně byly docela měkký, ale jinak ta vesta mi vyhovuje maximálně, protože při prvním oblečení v ní hned můžu jít do zápasu, protože je měkká, je opravdu velmi komfortní.